Michaela Rumlová, molekulární bioložka působící na Vysoké škole chemicko-technologické. Úspěšný projekt studia tvorby retrovirových částic HIV, ale řešila už i na Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd. Studujeme vzájemné interakce, které vedou vlastně a které jsou důležité k tvorbě jak nezralé retrovirové částice, tak posléze i zralé retrovirové částice. A takovým hlavním cílem je nalezení sloučeniny, která by zabraňovala tvorbě těchto částic a v budoucnu by mohla sloužit jako lék pro pacienty, které jsou infikovány virem HIV. Současná léčba HIV nemocných spočívá v kombinaci podávání několika inhibitorů, které blokují retrovirové HIV enzymy. Neexistuje přitom žádná sloučenina, která by blokovala skládání samotné virové částice. Z těchto důvodů vlastně my se léta již věnujeme identifikaci těch interakcí, které vedou k tvorbě těch jak nezralých, zralých retrovirových částic a hledání látek, které by pomohly zablokovat vlastně tvorbě retrovirové částice a tím šíření infekce. Tým Michaely Rumlové jako první vyvinul systém umožňující sestavit virovou částici mimo buňku, a to smícháním izolovaných virových proteinů a nukleové kyseliny ve zkumavce. V rámci řešení tohoto projektu byla také zavedena nová fluorescenční metoda pro velkokapacitní testování látek, které by mohly inhibovat tvorbu HIV částic. Naše metoda je založena na tom, že ve zkumavce smícháváme purifikované části toho viru HIV společně s určitou konkrétní nukleovou kyselinou a dochází k tvorbě těch retrovirových částic. V případě, že k této reakci přidáme látku, která zabraňuje těm příslušným interakcím, tak vlastně k té tvorbě těch retrovirových částic nedochází a my to můžeme monitorovat fluorescenčně pomocí speciální fluorescenční čtečky. Tato metoda v současné době je komerčně dostupná, byla patentována a společně s firmou Jenny Biotech jsme zavedli její prototyp, takže pokud máte třeba doma nějaké látky, o kterých si myslíte, že by mohly mít anti-HIVovou aktivitu, tak si tento kit vlastně můžete zakoupit a ty látky si otestovat. Ve spolupráci s vědci z Evropské laboratoře molekulární biologie v Heidelbergu se podařilo vyřešit detailní strukturu retrovirových částic jak HIV, tak i u modelového opičího viru. Tato struktura odhalila naprosto přesně kontakty a interakce, které jsou pro vytvoření virové částice kritické. Ty částice jsme izolovali, to je ta naše práce, a v Německu z toho udělali pomocí kryoelektronové tomografie, z toho udělali takový velmi přesný model, který nám umožňuje vložit ty krystalografické nebo ty NMR struktury do toho modelu a tím pádem si tak přesně identifikovat ty interakce těch jednotlivých proteinů, které jsou nezbytné, jsou kritické pro tvorbu té retrovirové částice. Tahle znalost nám umožňuje, že si pak můžeme in silico, to třeba pomocí počítače, přesně designovat molekuly, které by zabraňovaly těm kritickým interakcím a tím pádem by došlo, nebo by naopak nedošlo k poskládání té virové částice, ať té maturní nebo té nematurní, a působily by tyto látky jako inhibitory. A zase můžeme tyto inhibitory, které my si takto nadizajnujeme pomocí tohoto modelu, tak si je můžeme otestovat na tom systému, který jsme vyvinuli. V okamžiku, kdy se podaří zablokovat skládání virové částice, virus nebude schopen opustit buňku a dojde k zablokování infekce. Tento projekt tak přinesl unikátní výsledky využitelné pro přípravu nových retrovirotik pro terapii infekcí virem HIV. Následující 3 roky my se budeme věnovat tedy tomuto procesu, to znamená, že se zaměříme na studium vlastně disassembly, to znamená rozložení toho virového komplexu a testování těch sloučenin, které by tomu mohly napomoci.